Tak jo, vítám u našeho videa. Od Adama to je. To je jedno. Počkej, nech to ne. Takže dneska si uděláme, připravíme si Valentine Day. Tak. Tak jo. Když neviděl. Prší, do prdele, kurňa. Tak si postavíme dům. Ne, počkej, zahrabne pedvo. Co to je? Ti to ukážu. Okay. Jenom si tady... Budeme šát s míčkem, mým? S tím kakacím? Jo? Jo, třeba. Dívej, já ti to ukážu. Já mám 5, já jich mám tady 5. Tady mám onlineové hry. Hustě, můžu? Zkusit? Počkej. Můžeš si tam zabít? Čau chlapi, dneska vás vítám u dalšího cikánského videa. Můžu? To já máte. Co udělalo? Dobrý. Jo, však já vím, ale musíme se tak otočit. Můžu? I počkej, já ti vyberu hru, pokud tam bude nějaká. Hru? Aha, tak nic no. Tak tady máš, tady jsem, tak je ti tam třeba Skywars, jo? Třeba, tady máš Skywars. Tam už bude. Skywars. Oh. Když natáčíme teprve 1 minutu, to je ještě v pohodě. A tam jsou hlasy? Co? Tam jsou hlasy? Jo. Já tady skočím, hop. Je. Tak já teď skočím, no. Za 30 sekund skočíš. A tam jako odejdi z truhu a tam všechno. 23. Musíš mačkat, jo? Jinak se ti to zasne. Jo, já vím. A you ready? Kure. 3, 2, 1. A začínáme, chlapi. Neumřeš, víš? Tam máš truhlu. Trula. Tak jo, dobře. Děj, všechno seber. Tohle? Tady? No někdy se všechno sebírá, víš. Ještě si vezmu kurátka. A oblečím tě. A tam máš další ten, truhlu tam máš další. Jsi tam měl. Jo, já se nasadím. Tam. Tady. Tu byla truhla ještě jedna. Tady. Bezpadně hlavně. Meč si vemla. Jo. Meč. A hlavně bloky, aby si mohl dostat někam. Tady. Mohli ti na prd. Ne, to nepotřebuješ. Ne. Takové blbosti nepotřebuješ. Ale to je jedno, ale ať to potřebuji. Dívej, a zkusím se někomu dostat. Já si musím nastavit tohle, aby šel pomalejc, protože když jdu rychlejc, tak je to 100% nevím. Tak vzletni. Nejde tady. Jak Tady to? to nejde nějak v kreativu. Aha. Pojď tam. Ty nespadneš. A Spadnu. víš to, že už letíš dávno? Ne, já tady dám bloky. Vidíš, to nejde. A dívej, kde to víš, jak jde vzletnout, dívej. Ti ukážu. Počkej, Ne, nezletej, to umřeš. já zkusím tady. Neumřu, když zletnu, dívej, dívej. To nejde. A Pojď do tu... strany. Třináct 30. A já většinou jdu? Musíš. Jinak mi teďka nadá, že si tu
Dávám nepovolené hosty. Tak si měl napsat. Já jsem napsal, jenže Roka mi neodpoví prostě. A já nemám bloky. Jo, mám vlastně, aha. To je 20 minut. Budeme to rázet? Tak já tady zkusím. A když budeš mít, tak co uděláš? Jako co? Tak co ti udělá on? Když tu se vyjá třeba auto nebude vidět. Kam jdeš? Ten míček, skákací. Aha. Ty vole. To je hajzl, on mě zhodil. Kdo? Ten jeden hráč. No tak já jsem umřel, no. Tak to by bylo všechno pro tohle video. Čaute.